zapnutá CNN a tam už se schromažďovali lidi před tou obrazovkou a dívali se na to, co se děje. A já se pamatuju na ten první můj dojem, že to je nějaký science fiction, že je to film, který má být katastrofický. A chvilku mi trvalo, než mi došlo, že to je realita, že se to skutečně děje. Mezi tím se tam